čau, vítejte u nového videa dneska. Budeme zkoukat na nový Gorilla Tag update. Hele, jak jsem si všiml, rozšířil jsem svůj fit. Mám tady axolota, mám brýle a to jsem protože měla posledně na vymaní. A mám růžičku, kterou jsem si vzal z Monkey Mayhem eventu. Jak vidíte, už skončil teďka update s díku zdání, máme takový svátek. Ale furt tady máme kukuřici. No ale věc, která mě nejvíc zaujala na tomhle tom updateu, to uvidíte potom. Ale jak se můžeme kouknout, message of the day. J-Man Curly has invaded Gorilla Tag and crashed his city party. You can pick up his full signature look with his yellow tape blue cross. Join the Curly gang and get your monkey on. The new super infection content with the blaster texture. It's time to go full metal monkey. Abych vám to přeložil, bude tam mít pod to asi přeložený text, ale prostě jednoduše jeden youtuber, J-Man Curly, tak postil Gorilla Tag. Se dívám, že to vychází až teďka ten update, on je fakt nejznámější. No a že jsou nové věci v Super Infectionu game modu. No prvně se jdeme teda kouknout do City. Moc jsem se teda ještě na to nekoukal, aby se to na video nechal. Ale wow, prostě to je nádherný prostě. To je prostě jeho ikonická věc je jeho žlutá páska, kterou objevil, když si přilepil dávno, aby natáčel Gorilla, tak si přilepil tu žlutou pásku telefon ke svému tělu, aby mohl nahrávat zvuk. A od té doby to byla jeho taková jako značka, taky jeho šedý tričko a jeho modrý kudrnatý vlasy. To mají pěkně, stojí za $40. Tam tady ho někam dolů hodím, kolik to je zhruba korun, ale je to hodně. No ale to je teda bundle, který si prostě koupíte na svůj avatar a je nádherný. No a já vám vysvětlím příběh. Dřív, ještě tak, tady vidíte, tady ještě nebyl tento J-Man Curly, tak tady byly tyhle prasklinky. Oni vydávají zvuk, takový strašidelný. A když někdo koukl do souboru té hry, tak tady to se jmenuje Goodbye. Nebo třeba taky, když se skoukal semka za tuhle ceduli, tady je malý J-Man Curly, ale tak to bylo napsané, že něco je špatně. A tady myslím, tohle jsme mi neudělali. Teďka tady je zakrytý. A všichni si mysleli, že Gorilla tak bude končit. Ale ne, jenom to bylo to, že J-Man Curly jde prostě do Gorilla Tagu. Jo, a taky ještě takový fun fact, jak je tady ten malý J-Man Curly, tak máš tlačítko, tak to zahraje jeho ikonická hláška. Nevím, jestli jste to slyšeli, ale to. Ale nebo taky, když jdete semka nahoru, vylezete na něho a kdyby vylezete na něho a dotknete se jeho obličeje, tak udělá ten stejný zvuk. A mě to zklamalo. No už, no ale když si to dám vyzkoušet, já si to za $40 kupovat nebudu, jo, to je moc drahý. Ale když to tady vyzkouším, tak bych vypadala zhruba jak takhle, jo, tady tu pásku. To s tím asi můžete dělat tak půl věci. A tady to jeho tričko, to mi se to hrozně líbí, jak to je. Třeba ty vlasy bych se úplně nedával, ale to tričko, nebo tu pásku, to je za pěkný. Prostě já jsem dřív sledoval jeho videa předtím, jak jsem bral Gorilla, tak to je frajer, ale musíte to sledovat. Jo, tenhle update je fakt jako pěkný, mi se líbí, jak se všichni mysleli, že Gorilla tak bude končit. Ještě jedna věc. V Super Infectionu se připojím na Super Infection. Super Infection, pro informaci jsem o tom nadělal video. Mám jako půlku natočenou, ale asi to nevydám, protože už je moc pozdě. Tak, to je jak kdyby tam si za pointy, tam prostě jako po různých mapách, záleží v jaký mapě seš, tak budeš sbírat různý jako
dřevo a tak. Pokud tady najdu, tady rozlídnu, tak tady někde možná najdu dřevo. Tam, tady. Tak to potom můžeš dát semka. A i tady mají pružinku. Ale to je toto třeba v Canyons, tak sbíráš nějaký divný gears a ještě písek. A tak různě prostě všechno mapách. No a potom můžeš aj plníš questy, za který dostáváš pointy, tech pointy. No a za ty tech pointy a za tady ty dřevo a všechno, tak se budeš moc kupovat jako tady různé věci. Takže já mám například úplně vymaxovaný rakety, protože jsem to už hrál. No úplně ne, protože ještě musím tady propeller, vidíte. No s kterými můžete dělat různé věci. Tady potom aj long arms, to je prostě prodlužovačka rukou. To nemám vůbec. To nemám skoro vůbec tady nic odemčenýho. Mám jenom ty klasický, jenom ten normální odemčený. To je prostě prodlužovačka ruk. Když si vezmu 2, tak prostě apeš. Chápete? Takhle můžete potom mít, jako proto můžete být rychlejší výhodu. Samozřejmě, že tyhle věci fungují jenom v lobíčkách, které jsou v game modu Super Infection. A to jsou takové jako módy od Gorilla Tagu. A nebo taky tady je Dash, což je takový, jak když Spider-Man. Prostě máš takovýhle joja, který má se jako takhle při toto. Ty mám také na druhém levelu, tady vidíte. A to prostě vyhodíš a přitáhneš se do pšic. To prostě vyhodíš, přitáhneš se. Vyhodíš, přitáhneš se. A je to hodně zábavný. Já jsem hrával betu, která vypadala úplně jinak. Byla o něco lepší, protože sám si mohl v tutoriálu být. A tam, když někdo potom k tobě přijel, tak si šel na druhou stranu a jako totálně z toho, to nebylo ještě v té betě questy. Takže ty tech pointy si dostával za to, v tu chvíli test pointy, za to, že si prostě přežíval kola a tak. Platformy, to vám teďka úplně nevysvětlím, anebo tak, hele, za to, že jste to vy, jo, tak si to koupím a ukážu vám, co to dělá. Samozřejmě tady víc upgradeů, já si koupím ty klasický, mám jako přesně tech pointy, ale prostě tam to, musíte chvilku počkat. Jo, do prčic, myslím sakra. Tak prostě si postavíte platformu. Prostě taková úplně. Samozřejmě, že máte 3 a potom musíte počkat, co to načte. Záleží na jakým upgradeu máte. A potom jsou tady blástry, nový blástry, který to je prostě, že někoho střelíš a ono prostě, ona se vyletí do boku, nebo já nevím. Tady má tak, všechno to vypadá. Nebo je nový upgrade třeba těch dlouhých rukou, že prostě hádám se to točí. A tady ty nový věci, tady ten blaster. Jo, taky nově Magma Arena, mapa, o který jsem vám nic vůbec neřekl. Jsem zapomněla, protože je jako hrozně neznámá, he? Tak byla uzavřena. Potom jsem skrz módy, můžeme na konci tohohle videa přes módy zjistit, co tam je, ale to asi dělat nebudu. Udělám možná z toho short. To by bylo všechno k tomuhle updateu a k tomuhle videu. Čau, čau.